Můžu vás přespat? Víš co, zkusit taky někdy něco napsat. Zlepší ti to komunikace. Mě by to spíš stresovalo. Uvědomujete si vůbec, že jsem pro vás nebezpečná? Celý to bylo naivní, myslet si, že to přežená, my to v klidu přečkáme. Zatím se nikomu z nás nic moc nestalo, ne? Emile, mlč. Pro boha tě, prosím, drž hubu. Já aspoň řeknu, co si myslím a zatím si taky stojím. A nelezu lidem do zadku, jako lezeš ty. Čau. Ty tady někoho máš? Ne, co se děje? Tak to je průser. Pro boha, mlč a odejdi! Už mě dovnitř, jsem tvůj otec. Ne, už ne. Vydržela jsem dost dlouho dělat ti dceru, ale s tím už je konec. Nenávidím tě. Tak co? Ty jsi vlastně rád, že to takhle dopadlo, že jo? Teď konečně nebudeš mi na koho žárlit. Zůstaň, kde seš. Půjdeme domů.